dalšího videa. První mise. Tentokrát budu hrát Black. Já vím, jsem Matěj a můj brácha Matěj, teda Pavel, natáčí tuto hru. Já jsem hráč, to jsem já, tady vidíte. Takže si to páte, tady máte. Jo, tady jako se objevíte, tady máte brokovku. A když chcete otevřít, musíte udělat tady to. Dále, jak jsem kdy tak můžete, vezmete si AKčko. Radím pro první věci, jo? Jo, když se střelíte do hlavy, to je jenom na jednu ránu. Granáty jsou velmi dobrá užitečná zbraň. A nejradši mám tady tu pistol. To je na dvě rány. Ale AK... Střílejte auto. No, já taky budu hrát Blacka, ale... Já potřeba mám tady ty bazooky, snajperky a nejhorší jsou brokády, prosím. Jo, a navíc první mise nenájde, kde jsme. Tak jo. Jo, protože mám v kameře příšerný hlas. A řekne, že k tobě přišel kámoš a že asi nemají všímat jeho mluvení. Jo? Řekne to. Hele, hlavně si jako... No... Stejnak je to jedno. Jedno, já jsem promluvil. Omlouvám se. Tady už se nebude hodit. Já jsem tu hru už dohrál, takže...
pozoru. To bude poslední video. Ukazujem, že jste to hrát. Ale mám, jdem na ně.